Minus dvou. Stále posloucháte odpolední dopolední plus slovo má Jan Bumba a jeho host. Strana TOP 09 by měla navázat na program a myšlenky svých zakladatelů Karla Schwarzenberga a Miroslava Kalouska. Měla by se ale prezentovat jiným stylem než dosud, více se věnovat regionům a oslovit nové osobnosti. S takovou představou přebírá vedení TOPky europoslanec Jiří Pospíšil. Dosavadní předseda Miroslav Kalousek znovu nekandidoval na předsedu kvůli špatnému volebnímu výsledku. Co by pomohlo TOP 09 získat zpět voliče? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview plus. A naším hostem je nový předseda TOP 09, europoslanec Jiří Pospíšil. Dobrý den. Přeji krásný den. V roce 2010 získala ve sněmovních volbách TOP 09 společně se stan 16,7% hlasů. V roce 2013 to bylo 12%, a letos v říjnu už tedy bez starostů to bylo 5,3%. Vyjádřeno mandáty 42, 26, 7. Nestraší vás tato tendence? Ta tendence mě straší a možná i to je důvod, proč jsem se rozhodl kandidovat na post předsedy Top 9 a pokusit se stranu opět zvedat k těm původním výsledkům, které jste jmenoval. Takže sám vidíte, že ta kandidatura není dána tím, že bych toužil po nějakých vysokých funkcích. Ta má filozofie byla postavena a je postavena na principu pomoci topce a opět obnovit důvěru jejich předchozích voličů, kteří v těchto volbách volili jiné politické strany. V jakém stavu Top 09 nyní je, podle vás? Top 09 není v dobrém stavu. Kdo by tvrdil opak, tak byl hal, ale ostatně všichni delegáti, kteří vystupovali na sněmu o víkendu, tak říkali, že nejsme v dobrém stavu, takže ta situace je všem členům Top 09 jasná. Ale nejsme ve stavu smrti. Dostali jsme se do parlamentu a je zde velká šance začít stranu obnovovat a lépe se připravit třeba na příští komunální volby. A to je třeba moje vzetí. Více pracovat na tom, abychom pro příští volby byli lépe připraveni a lépe v nich uspěli. Já když jsem se díval na ta čísla včera, tak no. přiznám se, že mě to až překvapilo, jak velký propad volícké přízně nastal u TOP 09. Taky jsem si z hlavy nepamatoval ty no. deta, co zapříčinilo ten sešup? Co zapříčinilo ten obrovský propad v lidské přízně? Pane redaktore, na to asi jedině jednoduchá odpověď to bude více jevů dohromady. Mění se společenská atmosféra, došlo k tomu, že třeba Karel Švarcenberg už není tak viditelnou osobností, jak byl původně při vzniku politické strany. Pokud hovoříte o těch původních číslech, je to dáno tím, že třeba někteří voliči byli trošku unaveni z volby Top 9. Je určitá skupina voličů, která permanentně hledá jaksi nové subjekty, a to nemyslím nějak ve zlém a měli tady pocit a nabídku uh, strany Pirátů, Myslím si, že zvláště v Praze nám nemalá část voličů, kteří původně volili Top 9, přešli ke, ke straně Pirátů. Někteří voliči třeba měli pocit, že nejsme dostatečně pravicoví a vrátili se k ODS. Těch důvodů je celá řada. Je třeba zanalizovat si jednotlivé pohnutky, ale myslím si, že zkrátka jsme se stali pro naše voliče méně atraktivními a teď budeme dělat vše pro to, abychom se stali více atraktivními. A zní to jako fráze, ale tím konkrétním krokem třeba je u komunálních voleb oslovit zimové osoblosti osobnosti v regionech a nabídnout jim spolupráci a případně místa na našich kandidátkách. Není, prosím, žádný zázračný recept. Bude to drobná práce a uvidíme, jestli půjde, to přinese konkrétní výsledky. Já doufám, že ano, ale to ukáže až ty volby. Vy jste zmiňoval, pane předsedo, to, že někteří voliči stále hledají nové subjekty, něco nového v politice, tak topka svého času taky byla něčím novým v politice. A po volbách v roce 2010 měla i několik ministrů, finance vedl Miroslav Kalousek, zdravotní Loužek, práce a sociální věci a rovný drápek, vy jste se s nimi ostatně potkával ano. jako minister spravedlnosti za ODS. Myslíte, že top 09 nenaplnila ta očekávání, že tehdy prostě to byla ta nová síla, lidé jí dali důvěru. Ale že zklamala, když byla to je, pane pan to je problém celé tehdejší vlády, ve které jsem také seděl. To je problém tehdy všech pravicových stran, tří pravicových stran, které tvořily vládu, kdy bohužel mediální obraz této vlády, o které hovoříte, byl mnohem horší, než by si ta vláda zasloužila. A byl jaksi ovlivněn mnohými, řekněme, skandály, mnohými problémy, které se týkaly konkrétních členů vlády a vládě se nepodařilo nikdy odprezentovat, co pozitivního udělala. Mohu hovořit za sebe, já jsem tedy prosadil nový občanský zákonník, který je úplně fatální změna občanského práva. Dneska chodím po odborných konferencích, kdy mi i odpůrci toho zákona říkají, je dobře, že jste to tehdy prosadili, ta změna je zaše pozitivní, ale tehdy kolem těchto reformních kroků, jak už to bylo v oblasti fiskální politiky, sociální politiky, tak kolem toho byly v zásadě pouze jaksi eh, negativní zprávy. Takže to je podle mě důvod, proč pravicová vláda po těch posledních skandálech spojených třeba s premiérem Nečasem utrpěla obrovskou, řekněme, mediální ránu a nakonec tedy odstoupila a ty pravicové strany, jak si důsledky, mediální důsledky zdůrazňují svého vládnutí, nesou do dnes. Týká se to nejen TOP 9. E, no, říkáte mediální ránu, ale to zní jako, kdyby ta média byla něco odtrženého od reality. Jako ne, já, kdyby... to, já, to tak, já, to, v žádném případě tak to nechci říct. Já chci pouze říct, že ta vláda, kdybychom jsme dneska vzali její výsledky, a snažili jsme si objektivně zhodnotit a srovnali jsme to třeba s vládou Bohuslava Sobotky, tak ty pravicové vlády udělali tady objektivně více prácem, prosadili více reformních kroků, než vláda Bohuslava Sobotky. Pane předsedu, ale díky ale... tomu, že byly zatíženy ty vlády, skandály konkrétních členů, konkrétními kauzami. A teď to fakt nevytýká médií. V žádném případě to nechce být to tak vyznělo. Tak ten celkový dojem zvládnutí byl mnohem horší, než byly ty konkrétní výsledky, které tak trochu zapadly. A když ale hovoříme o tom obrazu, o té imič, kterou po sobě ano. ta vláda zanechala, ano. tak určitě nemůžete říct, že by média nějak šetřila tu vládu, která tady byla dosud. Že by třeba média se... nějak nadržovala Andrej ne, Babišově nebo ne, něco také, takového. A teď já jsem, ale zajímá tě, tato ne, Jak je možné, že ta předchozí vláda, Časová vláda tedy si odnesla ten negativní punc uhum. a ta vláda sobotková Lomeno ne. Babišova si odnáší spíše ten punc toho, že to byla úspěšná vláda, za které rostly platy a důchody. Ano, víte co? Je to dáno několika faktory. Já za prvé chci říct, že vůbec z toho neviní média. Já považuji za laciné, když se politici vymlouvají na média. Ten mediální obraz byl dán za prvé konkrétními kauzami jednotlivých členů vlády, které v době sobotkovy vlády zkrátka nebyly. To je objektivní fakt. Za druhé, tím, tím, že se dařilo sobotkové vládě po delší dobu vytvářet dojem, že tři politické strany spolu lépe spolupracují, zatímco u předchozích pravicových vlád, například podle mého názoru díky chování věcí veřejných, kteří tohoto količního subjektu, který byl. V koalici mnohem agresivnější, ta vláda Petra Nečase od počátku vytvářela velmi větší rozhádanosti. A rozhádanost ve vládě vnímají voliči velmi negativně. To jsou třeba dva příklady. A třetí problém je, že pravicové vlády, vlády vládly v době ekonomické krize, řešili uh, obrovské deficity, museli prosazovat restriktivní fiskální politiku, zatímco tato vláda a není to její zásluha, myslím tím vládu pana Sobotky, vládat v době obrovského ekonomického bumu, v době, v době obrovského růstu ekonomiky a přesto měla zadlužené rozpočty. Ale sobotková vláda mohla zvyšovat důchody a přidávat peníze, protože ty peníze díky ekonomickému růstu měla. Pravicové vlády vládly v době ekonomického propadu. Hostem dnešního interview je nový předseda Top 09 Jiří Pospíšil. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Pane předsedo, spočítal byste, kolikrát se vás už za poslední dva dny někdo ptal na to, jak budete vycházet s Miroslavem Kalouskem? <laughs> no, tak to je dobrá otázka do, do ankety. E, tak to je asi základní otázka, kterou mi kladou všichni redaktoři. <laughs> Nevím, takže, kolikrát. Takže neobešel si rozhovor bez toho? Ne, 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 ne. To je, já přijde Evergreen našeho rozhovoru a pane redaktore, doufám, že i my tady e, tuhle otázku položíme. Ne. Nebo ne? <laughs> e, <laughs> že ji položíte, promiňte. Zkusím ji možná nějak variovat. Jasně, jasně. Jestli se třeba jako předseda budete snažit nějak usměrňovat vystupování Miroslava Kalouska ve sněmovně, jestli budete jakkoliv ovlivňovat chování poslaneckého klubu? Pane rektore, já jsem všeobecně znám jako člověk, který je koncenzuální a snažím se s lidmi vždycky dohodnout. A to bude i jak, jaksi moje snaha s Miroslavem Kalouskem. Já s Miroslavem Kalouskem normálně komunikuji. Měli jsme od vyhlášení mé kandidatury Záměru, že budu kandidovat i spolu několik schůzek, které byly velmi věcné. Dneska se opět vidíme a debatujeme o tom, kterým směrem směřovat Top 9. Tady třeba říci, že Miroslav Kalousek uspěl ve volbách, je v poslanecké sněmovně, je předsedou poslaneckého klubu a já budu dělat vše proto, aby předseda strany měl dobré vztahy a komunikoval s předsedou poslaneckého klubu. Snažil jsem doby, kdy zkrátka předseda strany válčil s předsedou poslaneckého klubu a tohle vede vždycky k tomu, že pak ta strana tím trpí. Nejednotně a fakticky obraz velmi poškozován. Takže za mě bude maximální snaha se s Miroslavem Kalouskem bavit a samozřejmě se budeme bavit o naší taktice na budě poslanecké sněmovny. Sázíte tedy na tu svoji schopnost komunikace, na to, že říkáte, že jste koncenzuální člověk, že se tedy dohodnete, nebo připadá v úvahu třeba v nějaké fázi to, že řeknete, ale já jsem předseda? Já doufám, že se dohodneme, ale samozřejmě předsedou té strany jsem já, to tak jak je postaveno, ale Miroslav Kalousek je zakladatel a já se v mnoha věcech budu s Miroslavem Kalouskem minimálně radit, jak dál postupovat. Ale konečné slovo samozřejmě budu mít já, to tak je. Ale já ctím to, že Miroslav Kalousek s Karlem Schwarzenbergem TOP 9 vymysleli, vytvořili a já chci pokračovat v jejich práci. Samozřejmě eh, budu navazovat eh, na jejich myšlenky, ideály, to, co vytvořilo TOP 9 a co, co dělá TOP 9. eh, topkou a co dělá topku trošku specifickou, ale když dva lidé dělají to též, tak to není to též. Budu to mít dělat svým stylem. Tedy bude to trošku jiný styl, než je třeba styl Miroslava Kalouska. S jste europoslancem. Myslíte, že vás tato okolnost může nějak limitovat v tom výkonu funkce předsedy strany? A teď myslím třeba i čistě fyzicky, protože prostě nemůžete být stále v České republice. Pane rektore, já polovinu týdne politicky pracuji v České republice, polovinu týdne přibližně pracuji v Bruselu, protože si myslím, práce europoslance není jen o tom sedět v kanceláři Bruselu, ale jezdím po České republice permanentně, přednáším o Evropské unii, debatuji s lidmi a tuhle politickou práci dál budu dělat, protože já jsem politik, já nejsem úředník, který má jenom v kanceláři. Mým cílem je přesvědčovat a vysvětlovat lidem, co se děje v Evropském parlamentu a vysvětlovat jim, a v dnešní době to je zvláště důležité, vysvětlovat lidem, proč je důležité, že jsme členy Evropské unie a jaké výhody nám Evropská unie přináší. Mě trošku překvapuje ten velký skepticismus k tomu, že by europoslanec mohl v České republice vést politickou stranu. Je to tak třeba na Slovensku, kde největší opoziční strana je vedená panem Sulíkem velmi úspěšně. A já bych naopak vnímal, že ve chvíli, kdy mnoho lidí děsí to, jak u nás rozvíjí euroskepticismus, takže přece je dobře, když tady je člověk, který má uh, silný politický mandát a dělá evropskou politiku a bude tedy mít větší možnost vysvětlovat lidem výhody Evropské unie. Já to pak si využít jako výhodu. To znamená, chci evropská témata více přinášet do Čech a více zde o nich debatovat. A když se, pane předsedo, s ještě vrátím k vaší – Osobní motivaci. Proč ano. jste do toho šel? Nechci, proč jste, ano, proč jste to vysvědět, chtěl to, být předsedou TOP 09? – Je to proto, protože nechci, aby tato strana byla ohrožena a aby případně v budoucnosti zanikla. Ve chvíli, kdy se nerýsovali jiní silní kandidáti, tak jsem se rozhodl, že do toho půjdu a pokusím se TOP 09 zvednout k těm původním číslům, které jste na počátku citoval. Je to výzva? Já zkrátka si myslím, že Česká republika potřebuje stranu, jako je TOP 09, pro evropskou, pravicovou, nepopulistickou. V dnešní době, dám nám rostou preference tady Andreje Babiše, pana Okamury a jiných a vypadá to, že tu bude jejich vláda, tak si myslím, že pro demokracii v této zemi je každá demokratická strana potřebnou. A bylo by škoda, aby TOP 09 Jaksi byla na hraně své životnosti, aby se trvávala na 5%. A když se tomu nikdo jiný nehlásí, tak jsem toto břímě nebo tento úkol, tuto výzvu nechám na vás převzali. Já určitě to není z důvodu nějakého karierismu, já o to neučekám nějaký konkrétní prospěch. Není to, ale takže, když jste popisoval eh, tu politickou situaci v dnešní době, takže eh, ten odliv voličů ukazuje, že lidé prostě o stranu tohoto typu nestojí, že prostě lidé nestojí o liberální pro evropskou stranu. Já doufám, že to tak není. Udělám vše proto, abych třeba jiným způsobem lidem vysvětloval, proč je TOP 09 pro českou politiku potřebná a pokud se ukáže, že se to nedaří, tak pak možná bude platná vaše teze, ale já stále doufám, že lidé v České republice si uvědomují význam svobody demokracie. Uvědomují si to, že svoboda demokracie není automatická a že žádný oligarcha, žádný člověk, který jim říká, že jim zvedne důchody a postará se o ně a zajistí blaho, že takovéto věci jsou jaksi krásné sliby, které ovšem dláždí cestu do pekla, cestu k postupnému autoritativnímu režimu. Svoboda demokracie je něco, co tady máme v zásadě teprve od roku 89, velmi krátkou dobu a musíme to ochraňovat a proto tu má být topka, která tyto hodnoty považuje za strašně důležité a pokud to dneska není módní, není to atraktivní, tak nás to nemá vést k tomu, že tyto hodnoty opustíme. Přemýšlejme, jak to třeba lépe vysvětlovat. A co myslíte, že si dnes lidé myslí o straně top 09? tak já to asi nedokážu úplně říct, protože žijí ve v určité sociální bublině možná lidí, kteří jakoby to mladé podporují nebo souhlasí s hodnotami, které to vyznává. Já si myslím, že a 9 má stále velmi atraktivní program a pokud to třeba bude vysvětlovat jinou formou, pokud si získáme další tváře toplo Topla 9, tak ta šance na obrodu té strany tady je. A nebojíte se, že ale Topka dnes v očích řady lidí je stranou pro takovou poměrně malou skupinu pražských elitářů? Musíme přesvědčit. Pro které svoboda demokracie je důležitá a kteří si třeba myslí to, co vy říkáte, že jsme pouze stranou pro elitáře, že tomu tak Tak není. To, to není samozřejmě můj názor, ne, To ne, ne, je ne, ne, to tak, stojí názor, který je možné prostě to také. Ano, já jsem to také zaznamenal uh, při debatě o tom, proč jsme takto špatně dopadli, že mnoho lidí mi říkalo, víte, co, jakoby, mně se, jakoby, program středopravit, své pro evropské strany líbí, ale máme pocit, že Topka, jak si příliš, uh, nám nenabízí konkrétní řešení. Topka má třeba skvělý, Program, ale je faktem, že třeba ho rozpracovat do budoucna ke konkrétním řešením, co konkrétně voličům nabízíme. Obecné, jak si teze, voliče žádné uspokojit nemohou. Takže já chci dále v této věci pracovat s naším volebním programem a chci z něj vytáhnout konkrétní věci, které třeba byť jsme malá politická strana, dneska sedmi poslanci také třeba ty konkrétní věci budeme schopni v podobě poslaneckých návrhů předložit do parlamentu. To znamená, chci, aby lidé měli pocit a hlavně, aby to byla i realita, aby viděli, že navrhujeme konkrétní věci. Moc mě zajímá, pane předsedu. Jak vy osobně chcete přispět k tomu, aby top 0,9 oslovila i lidi v menších obcích? Protože teď třeba při posledních sněmovních volbách to bylo jasně vidět, vidět i při tom sčítání hlasů, že vlastně sněmovní existenci top 09 zachránil jeden Vltavský břeh Prahy. Ano. Takže jak vy. Sám, chcete více oslovit e, lidi v regionech, lomeno menších obcí? Pane doktore, já sám mám kancelář e, v Ostravě, v, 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 na Severní Moravě. E, jezdím, se, jezdím tam jako europoslanec a budu chtít. E, ale to musí se mnou dělat naši regionální členové. To nezajistí, Jiří pospíšil ani jiný předseda Top-9. My musíme začít více v, konkrétně v regionech oslovat zajímavé osobnosti, které vyznávají podobné hodnoty jako my nabídnout jim spolupráci a nabídnout jim právě třeba účast na komunálních kandidátkách. To znamená, v regionech můžeme sílit jenom, když v každém regionu budeme mít několik viditelných známých tváří, které se s námi budou identifikovat. A lidé v regionech uvidí, jo, tak tady ten ředitel základní školy je topák nebo kandiduje za topku nebo podporuje topku, tak asi ta topka nebude úplně špatná, protože sebelepší předseda, pokud sídlí v Praze, tak není schopen oslovit celou republiku, pokud ta strana je pouze v podobě v vozovkách pražské kavárny to už byl omyl kdysi zakladatelů ODA, že strana může být pouze několik příznivců a intelektuálů v Praze. Každá strana, která se přežije dlouhodobě, musí mít alespoň základní regionální zakotvení. Nám se bohužel stalo, že třeba na Moravě v některých krajích, jako je třeba Severomoravský kraj, tak dneska máme pouze několik komunálních politiků a topka na Severní Moravě existuje v zásadě pouze sporadicky. A to jsou výzvy, na kterých musí vedení pracovat. Naším dnešním hostem je nový předseda TOP 09, Europostanec Jiří Pospíšil. Řekl jste v rozhovoru pro aktuálně CZ, budu citovat, určitě nebudu relativizovat nebezpečí Andreje Babiše, Tomia Okamury a komunistů pro českou politiku. Konec citátu. E, nebojíte se, že by mohla na vás ulpět nálepka strany, jejímž jediným programem je Antibabiš? Já se snažil vysvětlit, že my vedle programu Antibabiš Vozovka, jak jste to řekl ve zkratce, já bych to pojmenoval jinak, tak chceme se bavit i o konkrétních věcech, které máme v našem programu, ty věci více prezentovat a některé případně i předložit v podobě poslaneckých návrhů. Víte co? Já si pořád myslím, že je nutné. Hájit svobodu a demokracii a varovat před tím ohrožením. A pokud tady hrozí vláda e, pana Babiše, který je trestně stíhán za podpory komunistů, ani ne 30 let od pádu komunismu v České republice, spojená s vládou. E, pana Okamury jako absolutně populisty, tak zkrátka je třeba to upozorňovat, je třeba to kritizovat, ale máte pravdu, nemůže to být to jediné, co TOP 9 bude dělat. Ale jenom kvůli tomu, že teď jak si není módní svobodu a demokracii hájit, protože bohužel nemalá část voličů považuje svobodu a demokracii za něco automatického. Tak jenom kvůli tomu, že něco není módní, ale pro nás je to a podle nás je to důležité, tak my to nebudeme opouštět. Takže vedle programu, který je na ochranu svobody a demokracie a parlamentarismu v České republice, tak vedle toho budeme řešit i konkrétní věci a rozvíjet regiony a tak dále. Ty věci, které jsem popsal. Ale tu základní myšlenku nechci opustit. Ta kritika Andreje Babiše, kterou se prezentovala topka do velké míry v tom uplynulém volebním období, je to dobrá? Ukázalo se to jako dobrá taktika nebo ne? – já nevím, jestli to ukázalo jako dobrá taktika nebo ne, ale jak už jsem řekl, jenom proto, že něco v určitou chvíli není módní, tak proto to přece nemůžeme opustit a vzdát se pravdy, pokud jsme přesvědčeni o tom, že to je pro tuto zemi důležité. Já, jak jsem řekl, vedle toho, že budu dál kritizovat a upozorňovat na všechna nebezpečí pro českou demokracii, a to nemusí pouze Andrej Babiš, to mohou být i jiná ohrožení, za velký problém považuji putinovský režim v Rusku například. A když se podíváte na zprávy bezpečnostní informační služby, jak u nás Rusko permanentně posiluje, tak každý rozumný člověk by měl tyto zprávy číst velk, velmi vážně a měl by být velmi vystrašen tím, co Putinovský režim v České republice všechno páchá, jak sbírá informace a tak dále. Tak vedle toho chci, aby naše strana ze svého volebního programu rozpracovala i konkrétní věci, které budeme nabízet. Chci, aby jsme byli stranou, která považuje za velmi důležité hodnotu vzdělání, hodnotu školství. Máme tam konkrétní návrhy. Máme je sice zatím spíše rozpracované teoreticky, ale chci, aby dostali konkrétní podoby. Tak, a takže, tak pardon, že vám do toho skáču, chápu Povídli. to tak, že vy jako předseda tedy budete klást větší důraz na nějaké pozitivní sdělení spíš než na tu kritiku? Ne, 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 kritizovat. Budeme pokud budeme mít pocit, že je zde ohrožena demokracie a svoboda, ale vedle toho, prosím, vedle toho, chci, abychom z našeho programu předkládali i pozitivní řešení, to znamená, je to doplnění toho komplexu, nikoli, že bychom něco opouštěli. Co se týká eh, spolupráce s kýmkoliv, je pro vás zcela vyloučena jakákoliv spolupráce s hnutím Ano? To my jasně říkáme, to je v zase základ naší politiky. Ve chvíli, kdy hnutí ano, nebude standardní politickou stranou, ale bude to v zásadě hnutí sympatizantů, při, sympatizantů příznivců a zaměstnanců Andreje Babiše, tak s tím těžko můžeme spolupracovat. To, že některé strany a, řík, a pardon, hnutí ano, bez Andreje Babiše to už by byl partner? Tak hnutí ano, bez Andreje Babiše je otázka, jak by vypadalo. Kdyby hnutí ano bylo standardní politickou stranou, tak se můžeme s ním uh, bavit o určité spolupráci, ale prosím, to není situace, situace kdy Andrej Babiš, jak se taková ta varianta také skloně v médiích, odejde v vozovkách z čela hnutí ano, nebude premiérem, ale hnutí ano, bude dál řídit se své pracovny. Tohle prosím není změna. Varianta Kačinsky. Ano, přesně, to je, přesně krásně to říkáte, to, to je polská varianta Kačinsky, který fakticky dál řídí, ovládá svoji stranu, akorát není premiérem. To znamená, za 10-20 let, když hnutí ano, se transformuje do standardní politické strany. Tak samozřejmě je možné se bavit o spolupráci. To je hypotetická teoretická varianta. buví co bez 20 let? Ale v tuto chvíli je nutí ano, Andrej Babiš. V tuto chvíli naopak vaši nejbližší eh, političtí partneři nebo spolupracovníci jsou kdo? Jsou to strany středopravice, já osobně považuji za velmi důležité komunikovat a do budoucnosti se bavit o spolupráci s hnutím starostů nezávislých. E, myslím, že byla škoda, někdo to může popsat i chybou, že se tyto dvě strany rozešly a že každá kandovala samostatně, každá dostala kolem 5%. Když se podíváte v součtu, tak ty dvě strany, Topka a starostové dohromady, měli to, co byl tehdejší společný výsledek před čtyřmi roky. Ty voliči tam jednoznačně jsou. E, a to je první partner a samozřejmě by byl velmi rád, kdybychom uh, více spolupracovali s KDU ČSL. Nezapomeňte, že dneska my spolupracujeme se Stanem a s KDU ČSL právě v Evropském parlamentu, právě v takzvané Evropské lidové straně, což je frakce, která združuje demokratické středopravicové strany v Evropě a tam je za Českou republiku TOP 9 KDU ČSL a Stan. Tyto strany spolu skvěle spolupracují, mají tam sedm poslanců a je logické, i kdyby to nedopadlo 5, -5 ve, v, ve volbách zde v České republice, aby tyto strany do budoucna třeba uvažovaly o společné kandidáce do Evropského parlamentu. A logické je, že partnerem pro TOP 9 je, je v mnoha věcech i ODS. A v mnoha věcech, ale od ODS vás odlišuje pohled na Evropu? Tak ODS na Evropu má jiný pohled, uh, už jenom tím, že ODS sedí v jiné politické frakci v Evropě, v Evropě, než sedíme my. No ale v, já teď myslím samozřejmě v České tak, republice, jasně v Český ale parlament. Tak to, ano a ten je národní pohled politických stran na Evropu je potom realizován tím, nebo je potom ovlivněn tím, nebo důsledkem toho je to, kde poslanci, europoslanci sedí v jakých frakcích v Evropském parlamentu. Zkrátka dobře, pohled ODS na Evropu je jiný a odráží se to v tom, že my sedíme v Evropské lidové straně, která je proevropská, Evropská združuje strany středopravicové a ODS je v ECR, která jaksi združuje pravicové strany strany, které na Evropu mají trošku, řekněme, skeptičtější názor. Pokud, pane předsedo, se vám TOP 09 podaří nějakým způsobem stabilizovat, na jaký volební výsledek ve sněmovních volbách podle vás reálně má? Kolik procent voličů může oslovit strana tohoto typu? Podívejte, jak by byli šťastní, kdybychom se začali postupně přibližovat k dvoucifernému výsledku. Klíčové pro mě je, aby TOP 09 nebalancovala na hraně žití, aby nebalancovala kolem 5%. Protože ve chvíli, když strana má 5%, tak to více řešit sama sebe, své přežití a neřeší to, co udělá pro voliče a proč má ovlivňovat a jakou formou má ovlivňovat uh, politiku v dané zemi. Takže země. myslíte kolem Takže třeba 10%, že 10 je tak reálná... považoval a... za velmi dobrý, velmi dobrý výsledek. Uvidíme také, zda se třeba podaří pro příští volby domluvit nějakou koalici, to je otázka, ale 10 až 15%, to jsou voliči, kteří potenciálně mohou volit top 9. Říká Nově zvolený předseda strany TOP 09 Jiří Pospíšil. Já vám děkuji za rozhovor, díky, že jste přišel na Děkuji schrannu. za pozvání, všem přeji krásný den.